Takže čau lidi, tady Kuba, vítejte u mého prvního let's play ze Syndicatu. Mám tady hosta Dana, čau Dané. Čau lidi. Za lagy se celkem omlouvám, budu si muset koupit lepší počítač. A s Kuharem se přestal, protože jsem to přenechal Filipovi, takže já točím Syndicate on QC. A na můj YouTube channel se ještě připojí Dan. Ano. To je tak všechno, co jsem chtěl říct. Nenatočíme pak, kde dropovat nejlíp Youngy na Syndicatu. Do levelu 30. Jo. Tak jo. Průl nás to hodit. Nedivte se, že to ničím tak pomalu, protože teď jsem sem šel jenom na tuto postavu, abych vyexpil tady Kubu. Že jo? Jo. Požehnaný. Do 30. Pak mi půjčí tohleto FMSko, co mám teď na sobě, to už mám půjčený. Toho vyexpím do 30, půjčí mi ho a já natočím video, jak vydělávat od levelu 30. My to natočíme, já to budu točit se Stunerem. Ty to budeš točit se Stunem a já to budu točit s tím, s tou Warkou. Já to natočím. OK. Tam budeme oba dva, ne? Asi jo. No ne, já nevím, jestli to budu dávat sám, ale asi jo. Se starožákem. Jo no. Víš, jak jsem ti říkal, že jsi... Co? Víš, jak jsem ti říkal, že jsem koupil za 3K to rybko plus 7. No. Jsem si protočil průmku. Jo, zlodějské rukavice, ty mi dej, já je potřebuji. Ne, já je budu mít na Stunera. Prosím. Tak tady jsou ještě 3 metiny, vole. No, to je taky fakt, no. Ty už to vypnul, to nahrávání? Ne. Jo, lidi, pardon, že točím třeba jenom 5minutový let's play, jelikož mě se to renderuje, ale fakt jako strašně dlouho. No. Kuba? Chceš poslat program, kterým to budeš renderovat hodně málo dlouho? Asi víš. To máš zarenderovaný za minutu. Tak jo. OK, počkej, já ti pošlu. A nebo přes Skype mi asi to video nemůžeš poslat, co? Ne, proč? Že bych ho v tom videu udělal, že bych to udělal v tom programu, ale já jenom se potřebuji kouknout ještě, jak se jmenuje. A to je... To není video converter, bo jo. Free Studio to není. Počkej. A Videmux to je. Pošli mi na to odkaz. Jo, ale počkej. A dej si ducha a ochranu. Jo, já nemám totiž to, já na to nemám ty stránky, víš. Já mám jenom ten program v kompu, ale to, ne, nechtěl zapnout internet. No a počkej, já vím, jak to jmenuje, takže pohoda. Avidemux, napíšu, Avidemux. Třeba 256. No, pošlu ti odkaz a tam si to stáhni ze slunečnice. Jo. Budu tě ho poslat, ok? Takže lidi, já už asi budu končit. Jakož já vám potom ukážu video s tím, se Stunerem. Jestli chcete, tak tady Varka se jmenuje Fun6. Dropík se bude jmenovat Fun6 Drop, velký D. A s Danem ještě možná budeme točit to. Jak se to vůbec jmenuje, jo. To. Chyba dva asi prostě ne. Jo, skatey. Takže zatím... Vlogy na skatey. No. Takže zatím čau.